Tady ale uniká po levém křídle Jiří Půhoný. Před brankou mu najížděl Daniel Vachutka, který je znovu u puku a dává gól! Daniel Vachutka v čase 3:15 otevírá skóre dnešního utkání. Při tom vítězném utkání Kopřivnice v Šumperku byl pouze na střídačce, to bylo těsně po vyléčení. A Šumperk vede 2-0, nádherné zakončení. Byl to Kovařík na Schejbala. Znovu Kovařík, tentokrát vymazal. Schejbal předal na druhou stranu, tam je Králík, vymazal. Schejbal. Ten zámek se začíná zužovat a nakonec končí krásnou brankou, kterou dává z předbrankového prostoru Jakub Řezáč po nádherné kombinaci. Šumperk, který využívá přesilovou hru a vede již 3-0. Kolik hostům zbývá času na případný obrat zápase. Cink neprotlačil se do koncovky, z druhé strany mu najíždí Sedlák. Cink ho viděl, směroval mu přihrávku, ale Sedlák nebyl v pozici, střelce až teď a je z toho gól. Naprosto luxusní zakončení, nebo spíš luxusní akce. A Kopřivnické šance na bodový zisk definitivně mizí v dáli. Pek Fischer asi nezakončil tak, jak by si představoval. Jurkáč. Ještě Draci u puku a budou rád ještě přesilovku, pokud z toho nebude gól. Milan Ostřanský zvyšuje na 5-0. Tak přece jen i dnes se začíná zvedat skóre